Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks a tak, jak název videa napovídá, tak o tom to bude. Bude to o mé nejlepší hře ever s tím největším křápem na týru 6 Lite. Je tady T21, hurá, přivítejte naprostou hrůzu na 6. týru mezi Lighty. Tenhle ten americký scout jako nemá prakticky nic. Jestli hledáte stroj, který by vás mučil, tak T21 na týru 6, který by vás mučil, tak T21 je skvělým příkladem. Když si to srovnáme, tak zaprvé ten stroj je obří. DPM-ko nemá. Máte 115 alfu, dobře, tak u těch scoutů asi tohle to úplně není jakoby měřítko. 130 pene se základní municí. DPM-ko je hodně pod 2000, hodně pod 2000. Tím, že jste obří, tak už to je váš velký handicap, protože se scoutem vy potřebujete být malincí, vy potřebujete mít dobrou kamufláž, potřebujete být malincí, abyste byli těžko zasažitelní, když už budete objeveni. Proto také mimochodem Evánek je tak úspěšný, protože Evánek je malinkatý. Stejně tak francouzské ELC AMX, také je to hodně placaté, zkuste to trefit, obtížné. No. Tenhle ten stroj tak jako možná, že by se dalo říci, že 10 stupňů skupin dělá, to určitě fajn je, jaksi číslovka, ale u Amiku jsme na to zvyklí. No ale třeba 57 km za hodinu, ojojoj, 57 km za hodinu maximálka u Lighta, no tak to je vážně bída. Takže z hlediska nějaké mobility, no žádná velká hitparáda. Já tady rozdávám tomu sučku. Jemu přece jenom bude trvat nějakou chvíli, než na mě zaměří. A v takovém matchmakingu je to vlastně docela peklo pro toho Lighta, protože pro ty Lighty, pokud chcete něco spotit, no tak to je ideální, když jste dole, když máte proti sobě vyšší týry. Protože takhle se od vás čeká spotting, že tu bitvu potaháte, že to budete hrát jako metko. No, ono se v podstatě ta T21 ani jinak hrát nedá, než jako špatné metko, případně přepnout na režim špatný scout. Když si totiž porovnáme, nebo když si totiž řekneme, s čím to porovnáváme, tenhle ten stroj, tak co máme na týru 6 za Lighty? Tak máme tam 59-16, to je rozhodně stroj, který umí lépe hrát metko, ale který umí také solidně spotit. Pak tam máme 12-tunku francouzskou, zásobníček, rozdávání poškození určitě umí. Víte, že tady už na mě kliká ta sustovka. Jenže co já jdu dělat? Já nejsem Jouda, takže jedu směr země neužitečných, abych tam se podíval na zobek tomu VZ-ku, které tam určitě už za chvilku bude. Tak bude tady za chvilku? Bude tady za chvilku a nejenom ono. Přepínám na gold, protože já ho potřebuji nejenom překvapit, ale potřebuji ho trefit, zničit. Takže já pojedu takhle více blíže k té skále, aby když tady vykoukne, on mě tady nebude hlavně čekat, tak aby jak já mohl zajet, v případě, že bude mít hodně hápek, nebo že by ho nějak netrf. Vidíte, VZ-ko přijelo, dostalo. On čekal, co, že přijede tady k této skále a já budu někde tady u té báze, takže překvapen a do garáže odejít. Mám 2 killy, ale to 6-9 je to s námi špatné. Tady nemá cenu někde jezdit pro nepřátelské arty nebo něco takového. V této chvíli jsem usoudil, že bude nejlepší to tady po kravaťácku zakempit. Tak, úkol číslo 1, zbavit nás co nejvíce děl. Začínám teď. PZ3 je ze hry. Třetí kill, jsem nespotnut, takže výhoda je na mé straně. Byť prohráváme dost nahápka, dost výrazně, dvojnásobek má nepřítel. A kromě toho má samozřejmě tanky. Má více do tanku a má nepříjemného lva Artinu. 59-16. Co to dělá? Nevím. Trefuji jednou, dvakrát a kdyby se náhodou chtěl otočit, tak zajedu za něj. Nebudu ho ani ramovat, protože na co bych já přišel třeba o 100, 150 hápek, jenom abych mu sebral těch jeho, kolik měl, 11, 12, 15. Nesmysl. Takže to nebudu dělat, hápka se mi mohou hodit příště. Jinak záměrně jsem dal tady tuhletu bitvu, kde je to z toho druhého balkonku odehráno, protože z toho na té druhé straně, ten je přece jenom lépe ještě bránitelný, tam je ta pozice ještě lepší, tady přece jenom nemáte tolik možností. Tady jsem trošku jako
to podcenil, říkám jsem si, že ta M10 mě neuvidí, ale nedošlo mi, že pak na proxy tamto M8A1 už se o mě stará, aby mě objevilo. Takže čekám, T67 tady vyjíždí a je trošku zmatená, nicméně to nevadí, protože já jí tady dám druhou ránu, ještě společně s Panzerschufflem, myslím, že ten střílel, ne Artina. Takže T67 ze hry, rozhodně nebezpečný to stroj, rychlopalka, otočná věž, takže je ze hry. Samozřejmě já si musím dávat pozor na Artiny, což činím, takže tady tak jenom polehonku vykouknu, jestli náhodou někdo nejde. Ojko, nebudu asi ani střílet, protože to není teďka soupeř, se kterým bych se chtěl měřit. Počkám si na něj a ono také se může stát, že mě přátelé ztratí trošičku nervíky, řeknou si, ojko, už tam najíždí, on na ně nestřílí, nejspíše odjel někam pryč, třeba pro Artiny, tak my si dojedem pro jeho Artiny a stejně případně to kepnem, kdyby nechceme se s ním honit. Takže pohoda. Já tady čekám, než přijede to ojko, ale jak říkám, myslím si, že by mohl dorazit i někdo jiný. A pokud ne, tak budou někde tady u té skály nebo někde tady u toho jakusi průjezdu. Druhou část nebo druhý vjezd k našemu kepu hlídá Artina. I když hlídá, ona samozřejmě míří směrem tady na náš kep, ale hlídá to svojí přítomností. Určitě by tam někoho spotla. Panzerschuffel také super je tady. Vybízím kolegy, aby zůstali naživu. Vidíte, že to tady lítá jedna za druhou. Nevím, jestli Panzerschuffel se spotnul, ale důležité je, že nám kepují tři nepřátelé. Takže pokud to nejsou Artiny, což na 99% nejsou, tak možná, že někde ta P2640 je zalezlé. Já se tady nebudu spotovat, já se tady nenechám spotnout, až když teprve to bude pro mě výhodné, dávám té P26 jednu ránu, druhou, třetí, nestřílím gold, protože ten si musím nechat pro jiné nezbedníky a vidíte, že M10 dorazila, taky tady dávám co proto, dávám jednu ránu, opravujím si dělo, protože to by se hodilo, tady zbytečně dostávám jednu ránu od toho Amíka, ale OK. Artina po mně střílí, naše Artina bohužel bez nějakého účinku, jak je to možné, nevadí. Kroužím tady, naštěstí P2640 se mě nevšímá a já potřebuji hlavně ho vylikvidovat, aby jsme měli lehce vyresetovaný alespoň cap, teď už je to lepší, 40 sekund do konce capu a přijíždí tady ten Amík, vidíte, že já tady kroužím, abych tu Artinu, abych jí eliminoval, nebo spíše, abych eliminoval její snahu mě trefit a ještě jedna rána do Amíka. A mám 7 kilů, tak to není zlé, no a co s tím ojkem? Já se tady nejprve despotnu, až pak pojedu dolů, já tady nebudu s ním soupeřit nikde takhle jako ze zhora, ale samozřejmě musím ho znejistit, odkud přijedu. On si pochopitelně bude hlídat spíše ten předek, protože tam má před sebou, relativně před sebou Artinu, má tam toho Panzerschuffla a jak si jenom se celý otočit, když já bych na něj mohl najet z té druhé strany, to by asi bylo k ničemu. Já jsem tam říkal, aby ten Panzerschuffel spotnul to ojko, aby se na ně zaměřil. No a já na to ojko jdu zezadu. Vidíte, že jsem ještě nestřílel, dokud jsem si nebyl jist. A teď už tady sidehack a pěkně se budeme milískovat. Ovšem, tady by pro mě bylo výhodnější mít jako placatější ten tank. Přece jenom s tou T21, no není to úplně fajn, ale ojko je naštěstí obří. Kdyby to bylo nějaký méně obří, těžký tank, tak si myslím, že by to také nemuselo být. Jo? Nějaká T150 nebo já nevím, něco takového. KV3, takhle to naštěstí vyšlo. Samozřejmě, když máte LCčko třeba, nebo jako LC Amix, nebo zmíněno Evana, nebo spoustu dalších scoutů menších, než je T21, tak to bez problému dáte. Ale s tou T21 to ne vždycky vyjde. Tentokrát to vyšlo a já s 8 kily jdu pro Artiny, ale mám jenom 87 hápek, jo? Takže musím myslet na to, že jakákoliv rána od těch Artin by mě zneškodnila, respektive teoreticky lev je schopen dát třeba malou ránu, ale spolehat se na to rozhodně nemohu, respektive malou, menší než těch 87 hápek, co mi zbylo, ale to je při nějaké jenom šťastné konstelaci. Já tomu Grillovi říkám, aby jel na ten nepřátelský cap, protože v této chvíli on mi v podstatě nemůže pomoci jinak než tím,
že spotne ty arty nebo že se prostě nechá spotnout a oni se na ně budou soustředit, případně na ně vystřelí a pak je spotne, nebo nějak prostě se odhalí, minimálně on mi pak bude moci pinknout na mapu, kde ta nepřátelská Artina je, odkud střílela. Takže já tady tak vykukuji, něco mi říká, že prostě na tom balkonku ten jeden z těch nepřátel může být. Myslete na to, že, a já to tak vždycky mám zakodováno, nepřítel je vždycky vychytralejší než vaši spojenci. To znamená, udělá ideálně co, že si jeden stoupne z těch, od těch Artin, nebo jedna ta Artina si stoupne nahoru, druhá bude v tom rohu a budou se takhle navzájem kryt. Vidíte, jsem spotnul toho lva. Jakmile spotnu lva, tak to znamená, že on mě spotne taky. Jeho legendárních 400 metrů dohled, úplně nesmyslných, znamená, že prostě vy se spotnete. Já jsem tady odjel záměrně, abych mu dal najevo, že odjíždím, že to zkusím odjinout. Abych ho trošku jako znervóznil. No a teď tam najíždí ten náš grill, tak doufám, že tam něco udělá. Já se vracím tady pod tou skálou, to neznamená, že by mě ten lev nespotl, pokud tady bude vyčuhovat. Ale musím opatrně a vlastně jsem rád, že tady je a že jsem ho spotnul, protože je dost možné, že on ztratí nervíky. On neví, kde je náš grill, takže možná, že si myslí, aha, na mě tady bude střílet. No a teď tady vidíte M41, to je úplně na druhé straně. Úplně na druhé straně, takže já vím, že mám klid na práci, že mohu jet tady na ten nepřátelský kep a teď toho lva můžu zneškodnit, ale musím dát pozor, protože on nenabíjí sakra rychle, takže rychle do boku, nebo rychle zabočit, to žádná artina nemá ráda, kor lev s tou svojí malou výsečí dělá. No a teď samozřejmě tady se přilepím trošku k té skále, protože nepřítel, ta M41 byla někde, dejme tomu, to mohla střílet někde od D3, E3, nějak takhle mě přišlo, protože jinde by střílet nemohla. A nepřišlo to tady z této levé strany, ale aspoň mě to tak přišlo. Mám 9 kilů, grill to může jít kepovat, to není nic proti ničemu. Já mu říkám, že tam ta Artina není, ale on nejprv nic, ale pak to pochopí, OK, a jde kepovat, máme jistotu. Navíc nepřítel, ne, grill ještě nejde kepovat, nepochopil to, dobře, tak možná příště. Ale až to půjde kepovat, doufejme, někdy, tak by samozřejmě nepřítel zaznamenal, aha, někdo nám kepuje, super. A tím já bych měl uvolněné ruce. Bohužel náš grill úplně to jako nezachytil a jede zase někam pryč. Máme 2 minuty do konce hry. Vyzývám ho, aby šel kepovat. Všem grillovi se nějak jako nechce. Úplně nevím, proč nejel kepovat, protože i odtamtud by mohl střílet. Nic. Já si jedu pro Artinu, protože věřím, že ten nezvedník bude někde tady. Bude někde tady a co si budeme povídat, těch 10 kilů je samozřejmě moc pěkných, byť je to třeba na týru 6, ale to už vám nikdo nikdy nevezme. Kor, když je to s takovým křápem. A teď už nepřátelská Artina kepuje, takže víme, kde je. Děkuji M41, že si na sebe upozornila. Já bych tedy stejně tam tudy jel, ale teď už to víme. Takže teď už jenom se trošičku pověnovat té skále tady, co mám po pravici. Najed si tady takhle, M41 má nevýhodu tu, že tady má to ojko a tady už není problém ji dodělat a vítězíme. Teď tady máme tabulku, pak se vrátím k těm ostatním lightům, které jsem tak jako načal. Mám tady tankistu hrdinu s T21 na horském průsmyku. Jak jsem říkal, vy nemáte rádi úplně, když jste na topu s lightem, pak to máte o to víc těžší, když máte takového lighta a čekají se od vás i nějaké výkony v podobě damage, v podobě poškození, protože tenhle stroj to má složité i proti těm 4, 5, 6, natož 7, 8. No, tankista hrdina, mám tady obránce za reset kepu, mám tady velkou ráži, mám tady válečníka za 6, já jich měl 10, mám tady paskučil medaily za 2 zničené artiny, mám tady tu jednu nevyslovitelnou medaily a nakonec krásnou zlatavou půlovou medaily za 10 kilů. Nakonec 3435 poškození 10 kilů a 1744 base expů, myslím si, že neskromně mohu prohlásit, že jsem se o tu hru nakonec celkem postaral. 35 výstřelů, 33 zásahů, 32 průstřelů. No a vidíte, že i přes to všechno jsem nakonec vydělal
23,5 tisíce kreditů. To je docela paradox, protože v takové bitvě by vám asi neměl vůbec záležet na nějakých vidělcích, prodělcích, a tady to dokonce bylo plus. Já vím, že jsem se snažil tenhle ten stroj zrovna markovat, takže byly tam i ty spotřebáky v podobě koli, tuším. Pojďme se vrátit k těm tankům, co máte na týru 6 za lighty. Takže už jsem říkal 59-16, mluvil jsem o 12 tuně, máte tam MT-25, motorka, lomeno sekačka, lomeno lehký tank. Za mě je s tím zábava, hlavně když tam máte tu rychlopalku, to malinkaté dělíčko, které prostě uždibuje, to je super, můžete si s tím užít srandy a už jenom jak ten tančík vypadá, můžete rozdávat poškození, můžete spotit. Za mě moc fajn tančík. Máte tam Ebra, AMDčko 178B, k tomu se nebudu vyjadřovat, jenom tak snad k tomu, že prostě je to Ebr, tak je jasné, že to je lepší než T21. Pak tam máte konkurenta, třeba T37 americkou. Za mě je mnohem lepší scout. Sice býval lepší ten stroj, ale proti T21 je to pořád luxus, protože to je light, to je scout, na rozdíl od T21. No a tak je schopný rozdávat navíc poškození. No pak tam máte třeba famózního typa 64, jo. Premiák, prostě rozseká vás, rozdává damage, spotí proti T21, nesnese srovnání. VK2801 také tam máte, respektive máte tam i tu odměnovou verzi s tím 105mm dělem, tak to je samozřejmě for fun stroj, jo. A potom ještě na něco jsem zapomněl, A46, no tak to není úplně jako best of the best, ale zase pořád je to stroj, který je schopen spotit, protože je to jako svižný malý tančík, no svižný, tak napůl, ale je to jako malý tančík, dokážete proklouznout různě a i to poškození nakonec jste schopni rozdat. A Crusader, samozřejmě bych zapomněl na Crusadera, zase super za mě stroj. No pak je tam ještě T-52, dejme tomu, super čafí, také to není nějaké buchvají extra kvalitní, ale v podstatě co stroj to lepší než T-21? Takže vyhněte se tomhle stroj obloukem, myslím si, že rozhodně neprohloupíte. No nic, tak to je všechno z tohohle replaye, já doufám, že se vám zamlouval, že se vám jaksi dostal pod kůži a že budete hrát více lighty, ale ne T21. Na tom tieru 6 máte v podstatě, nemůžete udělat chybu, když vezmete cokoliv jiného než T21. Napište schválně do komentářů, jestli to vidíte stejně, nebo jestli tu T21 řadíte výše než nějaký z těch zmíněných strojů, nebo nezmíněných, možná jsem něco vynechal, ale řekl bych, že ty lighty 6 jsem vyjmenoval všechny. Tak do komentářů napište to, souhlasíte, nesouhlasíte, případně jaký tank by byl pod T21 dle vás. Tak to je všechno, díky moc, mějte se, já se budu těšit u dalších replayů, ale samozřejmě také návodů či recenzí z vodka. Mějte se a mrkněte samozřejmě do popisku videa, je tam toho spoustu zajímavého, co by vás mohlo bavit, zajímat a co by vás mohlo udělat lepší ve vodku. To je také fajn. Mějte se.